Tak mám teď v lese tu mačetu, nebo spíš ten sekací nůž. To není mačeta, je to sekací nůž. Zrovna Američani mají tyhle ty sekací nože docela rádi, ale ti s tím mají takovou speciální soutěž. Není to prostě za mě nástroj do lesa. Tohle jsem dostal jenom jako šlejfíř, ať to spravím. Takže v rámci možností jsem udělal, kolik umím. A teď teda půjdu vyzkoušet, jestli se s ním sekat dá. Za mě zkouška provedena, seká to. A prostě není to ani moje mačeta, ani můj klevánk. Je to jenom sekací nůž. Ale sekám tady do vysušeného jasanu. Ostří je v pohodě. Samozřejmě nějaké drobné věce tam není, co to fungovat bude. No, to o tom žádná. Takže toho bych se nebál. Takže když prostě nějaké tyhle naletové kmínky, samozřejmě to je maličkost, to umí i moje kosička. Prostě jenom sekací nůž. Co ukazuju, to je, že výbrusem, změnou výbrusu, se dá mnohé zachránit. Ale je s ním docela práce. Takže asi tolik.